Já vás zdravím. Nacházíme se v Plzni na Bolevci, v Komenského ulici a mám zde pro vás byt 2+1 předělán na 3+1. Pojďme se na to podívat. Ten výhled rozhodně stojí za to, takže pokud se vám byt líbil, rád vás zde provedu. Mé jméno je Patrik Eger a budu se těšit na prohlídkách. Ahoj!